60. let. Vždyť tehdy přece Evropská unie znamenala především spolupráci samostatných suverénních národů v hospodářské oblasti. A dnes ta změna je patrná. Přijetím Maastrichtské smlouvy a vytvořením jednotné měny je pro mě nepochopitelně se například takové státy jako Německo nebo Francie vzdali svých tradičních měn. Začala cesta k vytváření jednotné Evropy s jednou vládou, jedním prezidentem. To byla jednoznačně špatná volba, protože to je... Vemte si, komu my vadíme. Feťákům, těm, kteří nechtějí dělat, těm, kteří chtějí, aby tady byl chaos a nepořádek. Ano, takovou společnost oni chtějí, ale to my nechceme. Takže cesta Evropské unie tímto směrem je samozřejmě špatná. Bude znamenat vytvoření jednotného čas porazit je ve volbách, získat podporu, vymést všechny gaunery a podvodníky a obnovit právní řád. Aby lidé měli spravedlnost, aby se domohli svých požadavků. Protože současná vládnoucí elita, to je skorumpovaná banda, která žije za vysokými zdmi ve svých luxusních palácích. Ta se chtěla tento režim velmi připomíná ten komunistický zbytková sebecokol. Oni neustále kritizují, špití a haní každého, kdo říká pravdu. Jenom proto, že tu pravdu říká. Okamžitě máte nálepku neonacisty, extremisty, rasisty. Samozřejmě, je to cílené.
Let's go!